Ahoj, já jsem Maki a vítám zase dalšího Minecraftu s Vendou. Čus. A chtěla jsem říct zase Roblox, no nic, já jsem s tím Robloxem nějaká ujetá, jo. Četla jsem si ohledně jakoby v komentářích, co jste vymysleli za názvy, tak hodně se tam objevovaly skrz ty stromy nějaký názvy. Není to jenom jakoby modpack ohledně stromů, takže to jsem jako nevybrala. A nejvíc se mi tam asi jako líbil. Jako byly tam, většina tam byla jako dobrý názvy, jo, máme nos, takže Vendo, můžeš se jít vyspat, je dobrý, že se může spát jenom jeden. Takže pro jistotu je z postel jednu mám u sebe. Tady jsme skončili a vrátím se k tomu názvu. Vybrala jsem si Venmaky Dobrodružství, my jsme měli vlastně s Vendou sérii Dobrodružný Minecraft. Maky, asi musíš taky spát. A minula jsem si lehla, šlo to jenom v jednom. Divný. Záhada. Takže jsem to takhle otočila, nebo bylo to tam i napsané, takže si to beru. Líbilo se mi i to prozkoumávání, nebo něco takového, ale to bylo zase příliš až moc dlouhý, takže jo, vem si postel plus. Že to jsem nevzala. Tady v Česce nic zajímavého není. Jo, možná tohle bych si mohla vzít. Takže tak, takže máme vermaky dobrodružství. Krása. Dobře. Krása. Jinak asi dobrý, něco jsem tam četla, jako další věci, co jste nám tam radili a tak. Já jsem tady udělala takový provizorní rychlovka jako na spaní, tady jsem trošku utěžila, abych si mohla udělat pickaxe a sikýrku ironovou. Jinak budeme plavat dál. A chceš jezdit, jo, zase společně? No Dobře. jasný. Budeme Dobře. jezdit spolu. Tamhle tím směrem, já jsem se k tomu úplně nedostala, ale tam je nějaká strašně velká budova. No já to tady vidím zrovna jako nějaký takovou, jak to říct, takovou, je dole Axolot. Jo, to jsem viděla na mapě, že jo, napravo máte mapu, kde to vidíte. Já to vidím právě jakoby takový Tenhle oblak, strom. jakoby no. Tenhle ten strom Vidíš si musím to? vzít, ten bílej Wow. strom si musím vzít. Vendo, Vendo. Dobře. Strom jako strom, já to teda vidím, ale dobře. Ne, tohle je strašně hezký dřevo. No tak kopej, hele, počkej, tak, šup, můžeš. To je takový dřevo. Ne, tak tohle dřevo jsem ještě neměla. Pak je tady strašně hezký dřevo. A to je takový jako do zelena. A my si vem ten sapling. Jo, mangrove log. Až nějaký uvidím. Až Nevidím tady nějaký. nic, no. Támhle možná. Je, zají vedle, za tebou je. Jo, vidím. A pluj nahoru, nechce, aby mě něco sežralo. Tohle vyhodím, tohle mám. Sebrala jsem si i vlastně ty stromy, co byly hned u nás. Můžeme jít tam tím směrem do. Jo, sorry, jdu k tobě. Tím směrem tam bylo černý dřevo, takže je super, že takhle máme jak černý, tak i bílý. Že když se podíváte, tohle je úplně bílý, takže je krásně sněhové, tohle nechci. A mám plný inventář. No. A mám si tady dát, prosím tě, taky nějaký waypoint nebo něco Jo, to by takového? možná bylo dobrý. Nebo já si ho Dobře, tak sundám. jak chceš, já se to taky dám. Jo. A vidíte, tohleto fialový, já tam teďka už nemůžu s myší, jo, dál, ale tohle ten fialový strom, co je vlevo, tak ten vypadá dost božsky. Nevím, jestli to je jako udělaný, anebo jestli tam je fakt nějaký strom. Trochu A to to bych řekl, vypadá. že to je z vlny. Taky si právě Neřek. myslím, že to je z vlny, takže asi tak. Jinak, Vesnice! no, teď zrovna ti to chci říct, že tady máme vesnici. Jdem prozkoumat vesnici. Myslím, že tady jsme viděli jenom zatím tu Ilič vesnici, že jsme šli okolo. Jo. Nebo my Jo, jsme do ní jo, nešli, protože jsme nechtěli, že ho chcípnout, protože oni hned jo. jakoby, ježi, Pelikáni. pelikáni, Jsou okej. hustý. Dobrý, tak já mají tady dokonce i včelky. Jo. Všechno, hele. Jinak už si můžete všimnout, podle mě takovouhle vesnici nenajdete v klasickém Minecraftu. Ne, určitě ne. Jakože jinak uspůsobenou možná, ježiš, to je oranžový, hele, něco akáci, to bych si jako mohla vzít, sice nevím, kam ji jako už dám, protože mám plno. Torčky si budu hodit, bucket nechci, protože mám dva. Ale tady mají Většinou. nějaký honey apple. A I jo. honey vantka, vidíš Je, to? a to, vejde se to k tobě nebo ne? Ne, já už nemám místo. Dobře, tak já. Budem tady changeovat, jo. Když tak nebudu brát dřevo, ale budu brát jenom ty saplinky. Myslím si, že ty saplinky Maky, jsou. No. malá včelka. Ježíš, a jo. To To je vůbec je? Je hustý. vůbec Ne, takhle malá není, včel? to není Ježíš, no tak právě. to je roztomilý. Já chci pak včeličky. No nic.
Já to jdu nevybrakovat vesnici, jo. Prostě musíme vybrakovat co nejvíc vesnici. Hodí se to, myslím si, že všechno využijem. Jo, tady nic Určitě. není. Je hezký, jak ty všechny postýlky jsou daný do redstone za emerald, teda 20 redstone za emerald. Hele, uděláme alarm. Myslím si, že to moc nepomůže. Jinak tady jsou, nevím, jestli jsem to říkala v tom minulém dílu, ale jsou tady vlastně ty villagerové, který brání, jo, ty jsou zrovna tamhle. Jo, tady u a mě, no. A se starý, terakový brick. Hele, další emerald, to si vezmu. Taky jsem teďko tady sebral jeden, no. To bych si jak asi... to tady je, hele? Kiln. To by se nám hodilo, hele. Dík. To je nějaká jako furnejska nebo něco takovýho, ne? Jo, ale jako by vylepšená potom na nějaký určitý věci, no, to prostě potřebuješ, no. Takže to se hodí. Čus. Forster bench. Tohle je hezký, tohle ten baráček je hezký, jak je tady udělaný i vlastně týhletý terakoty žlutý. Je fajn, že po nás neútočej. Hele, možná jim tady trošku pokosím tenhle ten vít a udělám z toho vít, chápeme se, aby jsme měli jídlo. Jako melouny ty brát asi nebudu, protože ty jsou takový, já nevím, no, melouno. Jako dávám to, ale není to nic moc. Tohle je hezký. Když ti to potom vyroste, tak je to jako dobrý, no. Ježíš, co je tohleto? Jsem taková voháknutá. Ono to vyjde, i když tam mám thorns, takže to si nechám. Nevadí, kdyby to měla nějaký enchant, tak si to beru. Ještě musím najít krafťák, abych si teda mohla udělat ten vít. A jinak možná se vrhneme směrem dál. Teďka jenom záleží Vendo na tobě, jestli chceš pokračovat na souši, či po vodě. Hele, je mi to asi tak nějak jako úplně totálně jedno, no. Tady jdem ale... po souši. Tamhle ten strom Dobře. Je dobrý, ten chci. Já než jsem stačil něco říct, Makina to hned prostě řekla. No jasný, tak nesmíš otálet, že jo? Tak si jaká řekni, kudy by si chtěla, protože tady koukám, že jsou obří šíleně velký stromy, vidíš, no, je? No jo, tam chci jít, tam jsem ukazovala, jenže ty jsi to neviděl, teďka tady mám lak, takže nevadí. Neviděl, no. No tak chvilku, já to jenom vycraftím a půjdem. Maky, tamhle jsou klokani. Kde? Tamhle. Ježíš, jo. Ještě je úplně celá skupina. A počkej, byl by super, kdyby měli i toho malýho kolkánka v tam dole. V té kapse. Ale nemají, nemají. Ne. Ježíš, tak ty jsou úžasný. Nevím, jestli jako útočí třeba, kdybyste do nich sekli, ale dělat to nebudu, kdyby nahrou. A jinak tenhle ten strom vypadá baobab. Že jo, kdo četl třeba Malýho prince, tak ví, jak vypadá baobab. Je to úplně obří strom, že jo? To asi udělali podle toho, no. No, tak možný to je. Hele, tady je takový to vajíčko s tím otazníkem. To já mám taky furt stále u sebe, ještě jsem ho nepoužil, tak ho můžem použít, chceš jo? No, můžem, ono to dáváš do takového stroje, nevím, jestli tady je ten stroj, ale možná tady asi to dřevo. Vezmu si jenom něco, hlavně pro mě důležitý ten strom, jinak asi tohle používat nepůjdu. Tak jinak to... teda vůbec nevím, kudy jsi šla. Já jsem furt u toho stromu. Aha. Já jsem nikam tak nešla. Jo, už tě vidím na mapě. Ale ono, i baobab fruit z toho padá. Hustý. Kde je Venda? Jo, já šel jsem prostě normálně rovně, no. Úplně někam do hřitě. Dobře, tak dohoníme Vendu, zkusíme se nějak, zkusíme se, dáme to, vidíte to, tam jdu taky, projít tenhle ten biom a třeba za ním bude nějaký taky dobrý. Vidím tam, že Venda teďka jde k nějakému villagerovi na mapě. Jo, právě, ale mně přijde, kdyby tady... Počkejte, nějaká stavba? Co to tamhle? Hele, to je nějaká stavba, jo. No. Ale já se bojím, jestli náhodou to nejsou pillageři, nebo co to se... Co to je? To není nějaký villager, to vůbec... Ani jako pillager to nevypadá. Hele, nevím, já Dobře. Počkám radši na tebe. Ok, tak já tam doběhnu, tak mi dej chvilku. Ok, Makino, tady máš takovýhle domeček. Já si myslím, že tam budou villagerové. No, čuž jo, tady... Jo, už jde po tobě. Jo, aha, Jo, Hunter Illiger. Zkoušet. Sám. Zvládneš Dobrý. To nebo ještě je za tebou jeden, bacha. Ještě jeden, no. Takže myslím, že mi jdeš pomoct. Jo, ne, já jsem viděla tohle toho villagera tady. Dobře, tak tam se za ním běž. Já jdu dovnitř aspoň. No, vždyť tady to jde do země. Počkej, to je jako dolů ještě? No, ano. Aha. Tady jsem viděla právě villagera. Vidíš mě na mapě? Jo. Tak jo, tady je to právě dolů. A... Spoustu jídla.
Jo, hele, je tu villager a utíká. Kam strháš? Utíká před tebou. Ten chce vonu za Emerald, ale zároveň podle mě... Oh, to je jakoby, já nevím, není to jako vesnice udělaná, ale je to v podstatě... Trochu to vypadá jako vězení, jo. A oni tady jsou villagerové, totálně jakože, jak kdyby měli fakt svoje vězení. A vypadá to strašně jako kouzelně, jo. To nevím, jestli to pro ně je kouzelný. No to ne, to jako asi ne, ale jako ty jejich bejsky, nebo až to najdu, jo, takový tam, kde spí, tak to vypadá strašně hezky. Hele, dokonce tady mají udělanýho jako Iron Golema z ironových bloků. Takže si když tak můžeš vykopat Iron Golema. Já tam musím jenom najít jakoby vstup, kde oni jsou, jo. Jo, tudy to jde ještě dolů, tam to už není. Hele, čestka. To tady aspoň, hele, další emerald, super. Tohle vypadá strašně kouzelně, zároveň to trošku, nevím proč, ale připomíná mi to ten... kde je vstup do Endu? Stronghold. Jo, tak trošku mi to tak připomíná, protože to udělení jakoby z toho kamení a tak. Ježiš, tady Luke. Jsem dokonce... A name tag je tady. Tady, tady jsou šípy. No, tak to si vezmem, hele. Hele, shieldy, tak to si vezmu. Teda shield, pardon. Tohle si vezmu zpátky. Ty jsou celkem jako dobrý věci, ale furt chci najít ty villagery. Oni jsou tam na začátku, když si kouknete na té mapě, tak tam jsou někde. Tohle je taková jak kostnice nebo něco takového. No, trošičku mi to taky tak přijde, jako že tady evidentně byli lidi, nebo někdo tady prostě byl, ale vymřelo to všechno. No, že by byli tady? Jo, hele, tady mají dokonce udělanou nějakou jako oásku. Oak Beehive, bohužel včely tam nemají. Až počkej, já tam taky jdu za tebou. Tady spinkaj, brambora. Tohle prostě vypadá kouzelně. A zároveň možná se i dostanete někam dál. Chcem to tam prokopat? Já mám, když tak. Já taky. A Jeronovej. Dobře. Vykradem je tady. To vypadá, jak kdyby to byla nějaká hospoda. Jo. A tady je zrovna smoker, ten já jim vezmu, no. Ok. Taková jako jídelna nebo něco takového. No, vypadá to moc hezky. A jsem ráda, že jsme to našli. Hele, Iron... Je, tady starých je víc Iron Golemů. Tady jsou dva dokonce. A takový to, když si všimnete na té mapě, tak úplně totálně se nám ukázalo, co tady jako všechno je. Podzemí, veď? Svítíme. No. No nic, najdem východ nějak zpátky nahoru a půjdem dál tam nahoře. Máky, já jsem našel nějakou šíleně obří houbu. Šíleně obří houbu? Jo. Jo, já vím, tam jsou spawnery. No. To je celkem a to je šílený. Nebezpečný, si myslím teda, když jsem šla okolo. Tam jsme našli jenom nic moc, našla jsem takový ty ocasníky, co za váma jdou s těma maskama, tak od toho jsme šli teda pryč. Jdeme teda k té houbě, už si tam všimni, že tam je, už tam jsou nějaký monstra. Jo, už to vidím, je zombíci. Luck, teďka se mi to načítalo. Ale třeba tady jsem nebyla, třeba mě zajímá, jakože co tam obecně jakoby bude. Nevím, jestli jsme zrovna na to vybavený, co si budem. Ale jakoby ty zombíci jsou pod tím jenom, protože pod tím je tma. No jasný, ale tam máš i... Tady to zrovna asi není. Nebo možná tady není spawner. Jako jestli chceš, tak můžem. A celkem mně se líbí tady ta illagerovská nějaká pevnost. Na té loď? Ono to vypadalo jak nějaká pevnost. Jako ani no, nevím, jestli loď, tam je no. nějaký vchod nebo tak, ale můžem se tam zkusit probojovat. Torčky nějaký mám. Tady na Endermany nekoukáme, že jo? Čus. Tady to otorčkujeme, trochu vidíme. Je, čau. Ale mně přijde, že tady asi, jo, už je vidím, jak se spavnujou. Takže jdem pryč, je tam spavner, jak říkáš, super, rychle pryč. Já jsem měla nějaký efekt, že se mi úplně totálně přiblížila webka. I takhle. Takže jsem úplně prd viděla, že jo? Ale jdem dál teda. Tohle je zajímavý biom, ten jsem ještě teda neviděla. Jak tam máš ty útesy? No. Takže vlastně ty villageři, ty illageři tam vlastně s tou lodí ztroskotali, no, protože se tam do toho dostali a nemůžou dál. V rámci možností to tak vypadá, to je pravda. Hele, já tady mám normálně hnízdo od ptáčků.
Jo, to najdeš jak na zemi, tak i na stromu, většinou na stromech. Pustý. Ale tak jakože proč ne, že jo? Když tak asi možná zkusíme nějak tohleto celý obejít, protože když si kouknu na mapku, tak to je celkem dlouhý a tamhle vzadu už vidím jiný biom, takže se tam zkusíme dostat a uvidíme, co tam bude novýho. Tak vidíme, vpravo vidíme vesnici, já jsem se tady trošku zastavila u pštrosů, který jsou nádherný stvoření. A jinak právě, myslím, že už jsme ještě neměli, ježiš, tady jsou nějaký divní ještě ptáci. Co se mi tady strašně líbí, tak je animace takových těch, já nevím, co to je, jak to lítá po té poušti, jak máte třeba ve filmech, taková ta, Jo, je vím, tohle vím, vím. hezká kočenka. Prostě taková ta scénka na tu nějakou silnici a takhle, jak tam to klubíčko toho něčeho tam, to, Lítá. jo, tak přesně tak. Jinak, Maki, najdeš villagery? Oni jsou zase dole. Jo, no má jsou tady pod tím, tady máš přímo možnost, jak tam k ním se dostat, takže jestli chceš, můžeme tady prostě jít. A není to A... opět to stejný. Oho, to je úplně, ale to je zase něco Tady, jiného. pojď tady musíš. To je zase něco jiného. Vydrž, já Řekla bych, zavřu že to okno. bude. Jo. Řekla bych, že to bude to stejné, co jsme našli vlastně minule. Akorát to vypadá trošku jinak. Co je tady dobrá animace, když si všimnete, tak už jste, když jste jako někdy, kde je zima, tak dýcháte studený vzduch. Myslím, že jsem to Oni to řekla i dechají i minule. oni. Jo. To je vtipný. Je tady ironový krumpáš, dík. Okej. Jo, tady nic není. Jinak oni to tady trošku mají rozbordelený. Teďka jsem měla menší lak. Celkem jo. Se mi to načítalo, protože co si budem, vypadá to dost rozsáhle, navíc tady na levé straně vypadá, jako kdyby tam byly nějaký cesty, jo. Na té minimapě. Jo, jasně, no. Tam je možný, že tam bude třeba už dungeon nebo takhle. Asi bych to tady moc, Jo, jenom... já tady mám dungeon, přímo mám tady i creepera, jenže on, no, creeper už jde za villagerem, ať si ho užije. Ježiši Maria, okej. Takhle se ho nechal jako na pospas, jo. Je to Jo. tady fakt hodně zase opět rozsáhlý. Navíc jako hodně villagerů tady mají nějaký jako profese. Číče. Jo, to je pravda, no. Jakože fakt hodně. Ježiš, nezavírej mě tu. A myslím si, že to je mnohem větší než vlastně to minulý, ale moc toho tady jako nemají. Když se koukneš do té česky, tak jo, najdeš bramboru a takhle, že jo. Jako Nechceš není Iron to. nový krumpáč? Mám úplně novej skoro. Škoda. Spíš bych se asi dostala někam nahoru a někam bychom se dostali, protože co jsme teďka, vlastně kam jsme došli, tak tam nic moc jako zatím není a navíc nevím, kudy jsme přišli, Vendo. No, já taky ne. Jo, vím, mám to. Sakra. Jsme na poušti, my jsme přišli tam ten biom a jsme na poušti, že jo? Ale vypadá to, že to je jako fakt poušť, tam je zase baobab, něco novýho asi jako nevidím, možná tamhle, tam bych se možná chtěla ještě podívat, a jinak jo, tamhle je zase nějaká village, ale to bude zase zase v podzemí, takže tady to je asi víc běžný než klasický vesnice, možná jinak tady je velká moucha, No, já jsem chtěl vpravo, říct, že moucha. tamhle je takový zajímavý písek, takovej do oranžova Má, nebo něco hoří takového. komár. Obří komár, jo, bacha, do toho moc neútoč, to celkem jako zabijím. Ty se nacházejí jenom na poušti, takže není. Ne, ta hele, tak je to, očividně to je na povrchu, good. Ale tady máme něco. Jo, to bude asi další na villagery, tak tam taky nejdem. Ježišmarja. Třetí v rámci, nevím, pár set bloků. Hele, Okay. emu. Emu, A ano, tamhle v emu. dálce mi přijde, že taky nějaký zase útesy, ty obří. Ty taky jsou prostě v té vodě, viď? Všude. Jo. Je Třeba... slon. Je, kde? Tady u mě. Oh, slon, hustý. Můžeš se obochočit, počkej. Jo, možná jo, hele, počkej, No... a já mám sedlo dokonce, jo, tak počkej. Já si myslím, že jde cukrem. Ale Čau. ne cukrem, ale těma... Nebo bylo to dřív, těma cuk... Jako... Vypadá to Sugar ty cane? kostky cukry. Ne, kostky cukru. Tady uděláš cukry a myslím, že když dáš čtyři cukry, tak se ti udělají kostky cukru. Sugar block. Nebo něco... No a to Počkej, já to schválně rozkrátí... zkusím, já tady mám tady sugar Počkej, caney. ne, slony nechcem teďka, Vašku. Já chci slona. To, pak si ho klidně ochoč. Ale nikdo pak nenajdem. Ale třeba jo, hele, musíme se vyspat.
Třeba jo, třeba jo, třeba. Já jsi sluna. Vážně mi tady ještě začne brečet. Pak se ho nemůžu ochočit. Ne, nebudeš si ho ochočovat. Já, boha. Já se chci někam dostat do hezkého biomu, kde se mohli jakoby skončit a zároveň jako odtamtud pak chodit kamkoliv dál jinam, ale zatím se mi nikde nic moc nelíbilo, co... A zatím to tak vypadá, no. co by se mi jako fakt líbilo a chtěla bych tam jako bydlet a stavět si něco, jo. Zatím prostě jako ryb bych řekla, ale jako co se týče biomu, tak jako krásný, ale ne prostě na to žití. Vypadá to, že teďka máme dlouhou cestu na poušti, ano, přesně tohleto klubíčko. A to je nějaká special poušť, tady koukám, vidíš to ještě tady zatím? Aha. Jako myslíš, že jo, oni jsou dvě, no, je klasická, pak tohleta jako žluto-oranžová, tam se nachází, nevím jestli, au, ještě jsem nenašla, nebo neviděli jsme ani teďka, jestli tam je Počkej. Tekutý písek. Jo, vypadá to, že tady bude asi tarantula. Ne. Tarantula hawk mi to ukazuje. Jak jako tarantula hawk? To bude někde asi v podzemí, takže nevím, vypadá to tady, že někde nic není. Jaká ta... Kde ti to ukazuje tarantula? Mi to ukazovalo na mapě, jo, jako na mapě. Jméno. Tarantula hawk. Ale to bude možná ten komár. Že se tak jmenuje, víš? Jo, jmenuje. Javu. Ale had. Kytky. Had? No má ten chřestíš. A jo, tamhle. Jinak jsou tady i takový ty hnusný, hele, tenhle ten strom ještě nemám, jsou tady takový ty hnusný, ježišmara, červy nebo něco takového jsem viděla. Někde, jak jsme teďka byli na nějaký tý poušti, tak jsem tam zahlídla. Nevím, jak velcí tady jsou, nevadím. Asi... Snad doufám, že ne moc velcí. Utíkám. Furt je to poušť? No, já bych to asi viděla, že bych to tady možná ven ukončila. Sakra, už mě zase zabíjí ta lakytka bílá. Tady bych to asi ukončila. My možná zkusíme s Vendou ven, když tak zastav plus. Jo. Zkusíme, když tady máme krásný moře, tak bych asi možná pak někam plula. Zase naskočíme na loďku. Zase naskočíme na loďku a někam zase doplujeme, protože tady bychom to už asi obcházeli jenom dokola, když se to tak jakoby vezme, že teďka už jdeme po kraji. Úplně. Jo, no. Takže bychom to tady... Asi k tobě už nejdu. Chceš daleko. Cože? Chceš daleko. Já doufám, že se vám to zatím líbí. Máme dva nový stromy a viděli jsme krásný villagery. Já doufám, že až někam doplujeme v dalším díle, tak že najdeme něco fakt good, kde se nám bude líbit a kde bychom to mohli mít, kde bychom mohli i bydlet. Asi tak, no nic. Doufám, že se vám to líbilo, mějte se krásně a uvidíme se u dalšího dílu, takže čus. Čus.